už můžete. Tak dobrý den, my jsme tu. Počkejte, stůjte ještě. Tady jsem, stopněte si prostě do řady. Ať vás vidí, kdo tady se mnou dneska bude. Takže, dneska tu budou se mnou tady tři kámoši. A dneska budeme skákat. Připravte se, ještě bude nějakých 6 videí. Už můžeme skákat. Dneska bude ještě nějakých 6 videí, takže rozhodně doporučuji vám poslouchat. Všichni skáčem. Můžete jako něco ukazovat, to není jako třeba fakáč, něco Koukejte si na můj YouTube kanál. Jo, koukejte se na jeho YouTube kanál, jmenuje se Sára. Jo, a kdyby něco, dneska večer jde prozkoumávačka. Takže rozhoduji koukat až do konce. Nejznámější teď No nic, tak čau. nevím, jestli